tomorrow or the day after that. Today is the most perfect day for a tiara. No comment. Všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší k narozeninám, Martinko. No, ano, taky napodobně, Martio. Všechno nejlepší, hodně peněz a hodně chlapů. Money, money, money. Všechno nejlepší k narozeninám. Martinko, ahoj. Přeju ti všechno nejlepší, hodně zdraví a chce ti ten pozdrav tam pěkně vydaří. A co nevidět, přijet, no. Se podívat. Čau. Já tež mám něco říct? Martinko, všecko nejlepší k narozeninám, hodně zdraví, štěstí, lásky, penízku, všecko a se ti daří všechno, o čem sníš a těšíme se na shledanou. Ahoj Martinko, všechno nejlepší k narozeninám a užívej Austrálii. Ahoj Marťo, tam k protinožcům ti přejeme všechno nejlepší k narozeninám, ať se máš krásně, už je i sluníčka, my tady máme zimu, sníh tady je, obleva, všechno možné, tak si to tam užij hezky, jo? A myslí na nás. Ahoj, měj se fajn, čau. Čau. Pa, pa. Marťo, všechno nejlepší k narozeninám. Ahoj Marti, my s Miunkou ti přejeme všechno nejlepší k narozeninám, hlavně hodně zdravíčka, štěstíčka. Máme tě moc rádi a těšíme se, že na příští narozeniny budeš s náma a užijeme si to. Marťo, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Martinko, všechno nejlepší, zdravíčko, štěstíčko a posílám pusu. Ahoj, Marti. Všechno nejlepší k narozeninám. Hodně štěstí. A zdraví. A lásky. To je to hlavní. A uží si to tam, přejdi to oslav. Moc, moc, moc. A když to ti posíláme? Happy birthday. Čau, Marťas. Přeju ti všechno nejlepší k narozkám. Hodně štěstí. Zdraví, pořádně to oslav a doufám, že budeš zářit doma, protože ti chci vidět na svatbě. Čau! Ahoj Marťo, i když jsi tak daleko, tak na tebe tady spousta lidí pořád myslí a nezapomněl na tvoje narozeniny. Já bych ti chtěla touto cestou popřát všechno nejlepší, hlavně hodně zdravíčka, ať ti nebrání nic cestovat, tak jak cestuješ, hodně lásky, ať tam je někdo s tebou, kdo se o tebe postará. Hodně skvělých přátel, které určitě už máš a spoustu nových až poznáš. Co dál, aby si zažívala ty skvělé zážitky, aby se ti splnili všechny přání a sny. Myslím, že máš na to ideální místo, ideální čas. Tak si užívej, máme tě tady všichni moc rádi, těšíme se na tebe a pořádně to oslav. Ahoj! Ahoj Martuli, přeji ti všechno nejlepší ještě k narozeninám. Hlavně hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky a pohody. Užívej si pobyt v Austrálii, posílej fotky a dávej na sebe pozor. Měj se hezky, mám tě ráda, papa. Čau moje, všechno nejlepší k tvým narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky, pořádně si to tam užívej, přeju ti, ať procestuješ plno dalších dní, které jenom budeš chtít. Moc nám tu chybíš, pozdravuj tě Romča, naši, no a hlavně to pořádně teda oslav. Tak jo, měj se, pa pa. Martia, všechno nejlepší z Londýna, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky, hlavně si to tam užívej. Cestuj a doufám, že se brzo uvidíme. Oh,
Martino, všechno nejlepší. Čau Martina, tam tě hůří. Martina, thank you so much for coming to Canada and surviving the horrendous winters with us. I had so much fun working with you and Petra, and honestly, you two are always going to be DeVille Latte Art sandwich legends. We miss you so much, and hopefully you can visit us soon. We love you. Mwah. Bye. Happy birthday, Martina. Hi Martina, have an amazing birthday in Australia. We all miss you here in Canada, so please come back soon. Bye bye. Happy birthday, Martina. Happy birthday. Birthday, Martina. Hope everything's going well and you're having an amazing time in Australia. Miss you. Hey Martina, it's Steph. I just want to say happy birthday and that miss you, and I hope you're having fun in Australia, and I hope there's not a lot of big spiders down there, but you know, I hope you're having a lot of adventures with a lot of cute guys that you should bring over to Canada for, you know, some of your friends that, you know, are single. Anyways, my dear, I miss you and I hope that we can see each other soon. I'm hoping to go to Europe, you know, when I have money. But anyways, hope you have a great day and I'll talk to you soon. Bye. Happy birthday, Martina! Happy birthday, Martina! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Hi, Martina, it's Matt. How are you? How's the Australia life? Do you like it? I always miss you, and I hope you will be good at everything. Thank you, Martina. Take care. Bye. Happy birthday! I hope you have a wonderful day and filled with love and happiness, and that all of your wishes come true. Lots of love from Calgary. We miss you very much over here. Všechno nejlepší k narozeninám. Oběma posílám obrovskou pusu. Těším se na shledanou. Čau. Klasta mě na tvoje zdraví! Čau, čau! Ožerte se! Ožerte se!